Takže já zdravím všechny, co mají rádi vtipy a rádi se zasmějou a vítejte u prvního videa na kanále Vtipy a vtípky. Tak se do toho rovnou pustíme. První vtip. Dva policajti neměli kde bydlet a proto si koupili dva vyřazené spací vagóny. Já to mám celkem dobré, ale mám na vagóně napsáno nekuřáci a tak musím chodit kouřit ven, povídá první. Druhý na to, ty se máš, to já mám na záchodě cedulku, používejte jen za jízdy. A než ten vagón roztlačím, tak se většinou vždycky poseru. Tak to byl první vtip a teď jdeme na druhý. Jde smutný nahý muž ulicí, když v tom ho zastaví policista. Pane, to nemůžete, budíte tady veřejné pohoršení. Jaké pak veřejné pohoršení? Já jdu z finančního úřadu. Prostě přitvrdili. Tak to byl druhý vtip a teď jdeme na třetí. Na policejní služebnu přiběhla večer vyděšená mladá žena. Vyšla jsem na zahradu a někdo mě uhodil do obličeje, stěžuje si. Náčelník vyslal na místo činu policistu a ten se vrátil po půl hodině také s rozbitým nosem. Vás taky někdo přepadl? Ptá se náčelník. Ale ne, vysvětluje policista. Šlápl jsem taky na ty hrábě. Tak, to byl třetí vtip a poslední v tomto videu. Takže já doufám, že se vám to líbilo. Tak, já se s vámi loučím a doufám, že se uslyšíme u dalšího videa. Naschledanou.